To byla taková zkouška. Hele, jsem tu s Maxíkem. Koukejte. Čau, Maxí. Jdeme fotit svatbu, viď? Zvládnem to. Je toho mrak. Tohle je ta nejhorší fáze vůbec, když jdete fotit svatbu. Zbalit se. A ještě když jdete s rodinou, tak je to ještě dvakrát tolik věcí. Takže je to nářez. No. A co k tomu všechno potřebujete? Já vám teď ukážu, co si všechno sebou beru. Jako nemyslím si, že toho tolik použiju, ale pro všechny případy radši beru toho víc. Takže začneme nejdřív objektivama. Takže vzal jsem si 2470 G-čkovou. To si myslím, že buď si vezmu jenom tu a nafotím toho svatbu na tu. Tady mám 60 makro, taky G-čkovou, tím nafotím jenom prstínky a nesmí chybět 72 stupkrvo osmičková. No, potom, co tady mám dál, tohleto si myslím, že asi to bude můj scénář, takže tím budu fotit celou svatbu. Takže to je 5,8. Pak tady mám 50. Tu skoro nikdy nepoužiju. A pak tady mám 35,1,4 G-čkovou, na kterou si myslím, že budu fotit nejvíc, na tu 35. To mám fakt hrozně rád. No a pak mám tady na tom objektivu, mám širokáč 14-30 mm. Z-kovej objektiv 4 slonu, to má taky širší záběry a to by bylo všechno. No a samozřejmě nesmí chybět dron, tady máme Mavic 2 Pročko plus 3 baterie, takže to by byly objektivy, který sebou táhnu, ale myslím, že si vystačím s dvouma nebo s třema objektivama na celou svatbu, ale beru toho radši víc. Tak, pak bych vám chtěl ukázat určitě, jaký světla, a začnu tím ateliérovým. Jo, zapomněli jsme na Maxíka. Maxík taky musí být u toho, že jo, Maxík? Tak jdeme, popojedeme těm světlům. Já jsem teda vůbec myslel, že to vůbec nenatočím, ale já to zvládnu. Zvládnu i s tou rodinou. Takže od Fume mám tady ty ledbary, dva kusy. To mám pro případ, že bych fotil v interiéru nějaký portréty. Strašně rád to používám. Protože si na mě vymysleli fotokoutek, tak jsem vzal jedno studiové světlo, k tomu takovýhle battery pack. A kdybych potřeboval ještě jedno světlo, tak si to vykreju. Mimochodem. A dalšíma světlama, který mám tady. Tady mám ještě dva. Tady ty perfektní nikoňácký 910 SBčka. Takže pak tomu mám mimochodem tady ten perfektní, nevím co to je, takový beauty dish nebo něco takovýho. Ten mám hrozně rád. Co, Maxi? Natočíme to? No. Dáme Dudu, aby nám napsal nějaký komentář, že to je takový... Ještě do toho prneme nějakou muziku, aby to bylo úplně... Jo, a mimochodem poslední... Jo, čím ty blesky budu odpolovat? Mám tady to... Od kaktusu tady ty odpolovače. Ty jsou úplně bezvadný, mám je hrozně rád. Fungují přes zeď, přes všechno. Nejlepší na světě. Může někdo si myslet něco jiného. Samozřejmě potřebuji nějaké káble, ty mám tady, karty už mám tady v báglu. S tím báglem většinou jakoby nechodím po svatbě a to používám tady tu brašnu, abych se tam nikde nemydlil mezi hostama. Takže používám tady tu, do toho si vždycky nastrkám třeba foťák, dva objektivy, co potřebuju a s tím běhám. Pak si vždycky dojdu do auta a vezmu si objektiv, který potřebuju, pak ho vrátím. Takže to je taková moje strategička. No a teďkon, co ještě tady mám? No samozřejmě odraznou desku, kterou v životě nepoužiju, akorát na ní vždycky sednu. A tady
tak je stativ, nějaký stativy na to. Ty použiju pro ten fotokoutek. No a na ten fotokoutek, jo, ještě ty světla. To mám tady ještě prskavky, aby jsme byli kreativní. Tak jsem koupil prskavky. Mám ještě čtyři balení, jasně, Maxikus. Mám ještě čtyři balení prskavek. No jo, ještě jsem zapomněl na jednu věc. Beru tady plátno jedno. Plátno, který mám tady z atíku, za kterýho co mám. Takže beru tady bílý plátno, to nazdobíme různýma barevnýma ptákovinama, co koupila mladá na AliExpressu. No, jdeme fučit svatbu, no. A teď se to všechno, tady ty všechny krámy, co vezu s sebou, tak je musím nastrkat do auta, rakev, plátno povezu nahoře, doufám, že se mi neroztrhá cestou. No, a bude to. A teď už to jenom takhle s našima dětičkama dojet tam. Tam je rád s babičkám, dědečkům, tetičkám a já vám zase budu takhle vyprávět, jak jsem fotil tu svatbu a nakonec s čím bych si vystačil. Ale raději toho beru víc, protože nevím, jestli bude pršet, nebo jestli se tam třeba bude fotit nějaký interiéru, nevím. Ale dneska je čtvrtek, zítra je pátek, zítra jsou přípravy na svatbu, já si to s váma obejdu a v sobotu fotíme. A to uvidíte přesně takhle se mnou. Budete blogovat a uvidíte, jak to proběhlo, že jsem už to udělal obrázek, co to všechno obnáší. Já teda nejsem úplně svatební fotograf, právě kvůli tomu se tomu hrozně vyhejbám, protože mi to přijde, že to je hrozně moc práce za málo peněz. I když vám třeba někdo zaplatí 20 tisíc, tak si furt nemyslím, že to je málo peněz. Za to, kolik s tím máte práce a kolik se uvozíte techniky, kterou můžete samozřejmě taky snadno rozbít a nikoho to nezajímá. Takže to je jenom takový kafsůvka. Tak jdeme dál zase. Jdeme to tam našťouchat, ne? I'm walking down the street just like I own it. I'm rolling to the beat just like I wrote it. Watching the sun go down, it's disappearing. Cause in this part of town, it's pretty clear that I can feel the city breathe. The boulevard is hot like me. Thank God it's only Friday night. You bring my Saturdays to life. Come Sunday, will you be my wife? You make me go from Puerto Rico. Come on Monday, don't be such a. I hear a lovely sound, it's all around me. I see the sky above me, it's so lovely. One girl or half a dozen, city's buzzing. Scented summer breeze comes over me and I can hear the city roar. And if you want, there's always more. Thank God it's only Friday night. Tak natáčím tohle. To je celkem pohodička jako. Co, Maxiku? Co, Kiki? Tak, ještě to tam. Tady jsem chtějí mu ukázat nějaký nový oveď. A je to. Chtějí mu ukázat asi štipojený. Tak jo. Kluci, jo. Máme to v autě? Jo, máme. To byl blázinec, co? Jo, byl blázinec. Já mám telefon. Paráda. Tak, jedním slovem. Very busy day. Kluci v autě, všechno v autě, všechno naložený. Stálo nás to asi 3 hodiny. To byla moje mladá mimochodem. Sabinka. To byla moje Sabinka. Všechno naložený. A jedem. No, a teď už fakt jedem. Co, kluci? Jedem.
Maxík, Kikin. Jo, jedem, hele, všechno v autě, doufám. Klíče od rakve mám, to je základ. Sapčou zamyká barák. A jedem. Asi 3 hodiny. 3 hodiny se zbavit. A teď už jsme v Nýrsku a teď už mě čeká jenom jediná věc, nabít si baterky. To je pro mě takový základ. A já se vždycky snažil jako mít v tom trošičku pořádek, takže jsem měl veškerý baterie, jsem měl popsaný, očíslovený a viděl jsem jaký série, takže jsem nikdy nepomíchali nabitý baterky s vybitýma. To je docela dost důležitý. Jenomže jedna věc je ta, že já jsem nikdy ty baterky nestihl ani vyměnit, protože jsem tak málo blejskal s bleskem, že jsem je nikdy nevyměnil. Ale i tak vám to ukážu. Tak, co tady vlastně mám sebou? Mám to takhle rozdělený, když vám to ukážu, mám to rozdělený, tu moji techniku, takhle na tu svatbu na 3 bágly. Jeden mám takhle primárně v autě, semka si chodím a šám si pro objektivy, které potřebuju na daný focení. Tady většinou mám drona, když do toho ještě třeba natáčím. A tohleto většinou sebou nosím, při sobě, protože na svatbě nechci chodit s takovýmhle batohem, ale radši mám takovouhle brašnu, kterou se hodím přes rameno a do nikoho nestrkáte a tak podobně. Takže co tady mám? Mám tady 35. Mám tady 35, 1.4. Potom tady mám 85, 1.8. A protože budu fotit prstýnky, takže jsem si vzal tady ten 60 mm objektiv makro na nějaký detaily. Takže to je takový můj teď momentální setup. No a tady ta díra, semka hodím foťák s objektivem 14-30 mm a jdu na věc. A jenom k těm bleskům, který budu používat, jak už jsem ukazoval, tak mám tady ty kaktusy, na který nedám dopustit a budu používat tady s těma bleskama. No a to je celý kamarádi a teď už vlastně v podstatě jediný co mě čeká, tak je podívat se na lokaci a kde se bude fotit. Možná dneska už nafotím prstýnky a dneska nafotím šaty, protože budu mít na to čas, tak ať to zítra nemusím honit. No a to je celý zatím, takže se uvidíme pozdějiš, tak zatím čus. No a tohle je lesní divadlo, tady zítra
Zítra se tady bude konat svatba, tak jsem fakt zvědavý, co tady všechno nafotím. Ale neměl by to být problém, já vám to ještě ukážu zevnitř. Takhle to vypadá, takhle to vypadá zvenku. Takže hnedka tady mám les, kdybych chtěl fotit v lese, dál mám hnedka nějaký mostík a za tím mostíkem je pole. Vevnitř je úplně parádní skála. Teď se mi poštěstilo nafotit už rovnou prstýnky. Mám tady dokonce i řeku. No a tohle je samotné lesní divadlo. Tamhle. Tady bude svatba. Tady u té skály. Jo. Tady bude tamhle ten z té břízy, tak to bude někde tam vepředu. A vidíte plátno, to bude můj fotokoutek, který bude potom někde tady. Protože jsou tady ty různé fotky, tak jsme to dali semka. No a tady se bude pařit, tady bude samotný obřad. Něco tady nafotím. No a na portréty si je vezmu někam trošičku mimo možná. Vepředu je brána, takže ještě v té bráně bych chtěl taky fotit. No a jsme v lokaci, kde bydlí ženich. Ten bydlí asi o 3 baráky tady dál. Je to takový pěkný barák a je tam taková hezká stodola, takže tam se dá taky fotit. Tam bych chtěl nafotit nějaký jeho portréty. Asi doutníček, nějaká sklenička, jak se bude takhle hezky, jak se bude připravovat. Takže to by byla jedna z věcí. Ano, a pak jsem tady našel samozřejmě tuto lokaci, taky zajímavou. Ale na to mě oni trošičku upozornili, že to tady je. A myslím si, že to se jim samotným líbí, protože tady bydlí a budu tady bydlet v této vesnici na Šumavě. A asi bych udělal taky jednu fotku, až se sem budeme vracet večer. Tady hezky v tomhletom. Tady by mohla stát někde ženich s nevěstou, určitě vyfotím tady a možná to budu fotit tam odtamtud, aby byl nějaký odlesk v hladině. Uvidím, jak to vyjde. Asi si vlezu do toho kanálu tamhle. Takže potom uvidím, no. Tam budu tak nějak jako se snažit dávat foťák hodně blízko vody. A oni budou stát tady na té lávce, takže takhle nějak to bude. No, aby toho by nebylo málo, tak jak se to teď ty lokace objíždím, tak ne a ne měc auto, tak si říkám, sakra, tyjo, co to bude. No ale už jsem ráno viděl, že to je potěpkaný od kun. No tak samozřejmě, že jo, ne. Motor taky potěpaný. Tak jsem tam hnedka objevil překousaný hadice. Tyjo, byl jsem rád, že jsem se v tom vyznal. Ale napojil jsem je dobře, napojil jsem je dobře. Takže to zase funguje, tak jsem rád, že si nemusím narychlo půjčovat auto. No nic, tak já jdu dál. Jedu se vrátit, protože vím, že ještě kousíček od toho lesního divadla, kde bude samotný obřad, tak vím, že tam je taky takový hezký stavení, takže se tam pojedu podívat a je to o dost blíž než tady, protože semka já musím jít 15 minut. No 15 minut sem, 15 minut zpátky, no to by se mohli svatebčani zbláznit, jo. Takže nebudu riskovat, zkusím se najít ještě nějaký jiný lokace, abych mohl rychle vymyslet nějaký plán B třeba. Tak jdeme. Jo, kamarádi, trošičku netradičně, já vím, že to bude trošku jakoby velký šok pro vás, jo, protože celá ta svatba se odehrála neuvěřitelně neorganizovaně, takže jsem potom už neměl moc času natáčet v průběhu té svatby, možná jenom jednu stopu asi. A takže jsem to nezvládl, vlastně v podstatě byl to neúspěch, já jsem to nezvládl odvlogovat tu svatbu, bylo to náročný, protože já jsem musel fotit i natáčet a nezbyl už mi čas na další vlog. Takže takhle, ale
chtěl bych to shrnout a chtěl bych říct, jak ta svatba probíhala. Rozhodně byla neorganizovaná, protože neměli třeba svědka, který by to trošku organizoval, takže všechno to zůstalo na ženichovi a nevěstě, což podle toho taky tak vypadalo. Já jsem se na ty lokace, které jsem si vybral, já jsem se na ně prostě nedostal. Dokonce svatečeni byli potom obědě už tak unavený, že potom nechtěli ani portrétní focení, takže jsem vlastně celou svatbu musel fotit takovým reportážním stylem. Byl to samozřejmě pro mě stres. Já jsem možná s tím trošku počítal. A ani mi to nevadí, protože jsem v podstatě jakoby zvyklý jako se stresem pracovat a dělám povolání, nebo spíš povolání, který vyděláváme, nebo spíš to povolání, kterým živím celou rodinu, tak je daleko stresovější než svatební fotografie. Mnohem stresovější. O tom budu povídat třeba někdy jindy. Takže jsem na to zvyklý, ale kdybych byl nějaký začátečník a šel bych fotit svatbu, byl by nějaký nastřelený prvotní plán a potom by se to takhle celý změnilo, tak by to byl pro mě velký šok. Asi nevím, jestli by mě to bavilo jakoby dál, ale každopádně každá svatba je jiná. A tím chci říct jenom takovou jednu důležitou věc, a to je, že svatební fotografie je opravdu, ale opravdu docela zápřah. Takže opravdu zapřemýšlejte nad tím, jestli to stojí nebo nestojí. Pro mě to nedává smysl, i kdyby mi někdo platil třeba, dejme tomu 20 tisíc, tak pro mě to moc smysl nedává, protože si dovedu spočítat, kolik je to stresu, kolik je to zodpovědnosti a kolik strávím času na postprodukci. Takže abych to uzavřel, ne jako negativně, samozřejmě nemyslíte to negativně, ale pokud by se chtěl někdo živit svatebním focením například a byl by sám sebe, tak to dává velký smysl, protože určitě bude mít dost času, ale pokud má někdo rodinu a nechtěl by si takhle zkazit každý víkend tím, že běhá někde po svatbě, teda já jsem řekl zkazit, jako samozřejmě není to zkažený víkend, ale samozřejmě v té svatební fotografii obětuje každý víkend v létě, ještě upozorňuji v létě, tak to nedává moc smysl, no. Nebo musí mít hodně tolerantní paní. A tím bych to uzavřel, takže kamarádi, omlouvám se za ten konec, ale takový je prostě život, ne? Život se mění z minuty na minutu a uvidíme se u dalšího videa. Takže to byl takový funny šílený svatební den, ale hlavně ta předaná informace, že jste viděli, kolik techniky to obnáší a jaký to vůbec je se na tu svatbu zbalit. A já asi teď už další svatbu fotit nebudu. Radši budu fotit, dejme tomu, hory nebo nějaký jiný portréty, třeba rokových kapel, chlapů, nějakých krásnějších nebo něco takového. To je taková moje srdcovka a svatbu už ne. Svatbu ne. Takže jo, mějte se kamarádi a díky, že jste to dokoukali až sem. Takže mějte se fajné. Čau.